Dámy a pánové, po relativně úspěšné sérii ze hry Outlast 2 jsem konečně našel něco, co bychom si mohli normálně zahrát, po případě se jenom tak jako pobavit. Našel jsem hru ze série Resident Evil 7, kdo by neznal kurva tuhletu libovou hororovou sérii. Takže myslím, že naše nové hororové běsnění může úplně v pohodě začít. Jenom ještě taková maličkost, čeština v této hře byla tak trošku problém a hned vám povím proč. Když jsem to vlastně nainstaloval, to všechno bylo v pohodě, jevilo se, že to je OVE, žádný problém. Ale potom uvidíte, že žádám novou hru, tak už tady máte zase angličtinu, že jo. No, doufám, že to nebude nějak úplně ovlivňovat nějaké ty příběhové sekvence nebo nějaký ty videa, protože to by bylo docela na hovno, ale myslím si, že to je jenom prostě z začátku a pak to bude snad zase v pohodě. OK, já myslím, že to můžeme rovnou odstartovat. I just wanted to send a quick hello, and I love you. Oh, good news! I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. No, neříkej dvakrát. Hello? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her. Where is she? Dolvi, Louisiana. Dude, it's been 3 years. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. No, jeví se to celkem nevinně. Aspoň ze začátku teda. A tak to asi každá hra. No, takže hrajeme za Ethana. Mimochodem, asi jste si nemohli nevšimnout toho, že vlastně ten Resident co se týče v těch předchozích dílech, tam to bylo trošku o ničem jiným. Tady to vidíte vlastně z první osoby, že jo, většinou jste byli zvyklí z té třetí nebo z těch zamklých kamer. Tady je to už trošku úplně o ničem jiným. No tak jo, zkontroluj svůj úkol. Najdi mi ju. Fajn, to by nemuselo být tak těžký. OK, tak jdeme na to. Jupi a jo. No ne, vážně, řetěz. Fajn, tak to asi bude, hádám, že to bude muset asi obejít z nějaký jiný strany, co? Tak to očíhnem zleva. Co pak, máme tady něco užitečného? Ne. Nic mi tu kurva nenechali. Moment, možná v tom autě přece jenom. Co pak tady máme? Dům duchu, jo. No jo. Přijme její dar. Jo, to se rozhodnu, až v nějaký uvidím.
Zasraný mouchy. Tak. Ale jo, v začátku to vypadá celkem pěkně. A... No. Někdo už určitě ví, o koho se jedná, ale pro ty, co to vlastně vidějí poprvé, nebudu vám kurvit zážitek, nebudu dělat žádný spoiler, nic takovýho. I když já to hraju taky na ten first feel, ale pořád tak nějak tuším, o co jde, ale... OK, nebudu vám ničit atmosféru. Tak, tady je to teda moc pěkný. Pěkná dekorace. OK. Co by se mohlo posrat? Tak. Zatím takovej ten nenápadný tutoriálek, jak se sprintuje, skrčuje a tak dále a tak dále. Pohodička, pohodička, fajn. Pojď dolů. No, do kabelek by se nemělo hrabat, ale tak mrknem, no. Řidičák. No jo, to je ta naše baby, co? A už nic? Nic? Tak nic, no. Do inventáře. Tady ten inventář funguje tak nějak jakoby podobně, jak by měl člověk, jak je člověk zvyklý z těch předchozích rezidentů, ale... Pár výjimek tu určitě bude, ale to uvidíte. Takže tohle se můžeme podívat, to je samozřejmě nějaká fotečka, že jo? Jak jsme tam my, jako Ethan, naše baby. Naše kůzlátko, a co pak máme tady? Ten řidičák, z druhé strany, tam jsem se nedíval, tam nic není, fajn. To by mělo být všechno, dobrý, dobrý. Tak se rovnou vydáme. Co pak tady máme? Mhm. Jo, dobrý, super, aspoň je tady, ještě tady ta baterka. Tak jo. Nějaký předsíně či co? Ukáž. Jo, tady se tady ten rezidence s tím absolutně nesere. Ten vás vtáhne do děje celkem nahned. Vybrat předmět k použití, já nemám co, co bych použil. Klíč nemám, žádný kleště taky nemám, takže to je mi celkem k hovnu. Mrknem. Nějaká další fotečka. Na druhé straně nic není. Co pak je tady? Zamknuto. Tady by asi mělo fungovat něco jako nějaký šperhák nebo něco takového na ty šuplíky, hádám. Co pak je tady? Co je mrklo voň? Dobrý, tak to nechce. A nemám úplně pocit, že bych tu byl sám. Kurva. Tak větší, víc zasranou lednici jsem ještě neviděl. To pak máme nějaký noviny, přes 20 pohřešovaných za 2 roky. To je ideál, super. Fajn, tak tady asi už nic nenajdu, tak jdeme dál. Hello. Jsem novej host do domu. Nic. Nevím, jestli nahoru nebo dolů. Mrknem nahoru. Zjistíme, o co go. No. Tady nic. Kazeta, nahrávka opuštěného domu. Fajn, to si určitě budeme muset někde pustit, ať víme, o co go. A nějaká televize tady určitě bude. Ale mimo jiné, tohle to funguje jako normální sloty na uložení. Je to něco, jako byl třeba Resident Evil 2, tak jste tam měli ty psací stroje. V nějaký určitý fázi jste potřebovali i ty ingousty, abyste to vůbec mohli uložit. Tady to stačí prostě jenom takhle vzít, nahrát, teda uložit a hotovo. A to by bylo. No a tak teďka můžeme se rovnou vydat dolů. Jako opravdu, ten Resident mě opravdu vtáhnul do děje. Tady, ten se s tím nesere. Z začátku to furt vypadá nevinně. Furt je taková pohodička, procházka. Ale... Přece jenom. Tak, hello. Tady to podíváme, co pak tu tady. Nějaký další fotečky. To je celkem rozmazaný, z toho nic moc nevyčtu, co tady? Tak, z toho tak nic moc neto, nevydedukuju. Tady chybí pojistka? Jo, vypadá to, že jo. Tu bohužel nemám, takže s tím moc nic moc nevymyslím. Klavír? Zahrajem si nějakou vypalovačku. Dobrý, stačí říct, že na to nemám šahat. Nemusíte mi tam nechat prsty v tom. Další fotečka. Vypadá jak nějaký sklep. Tady taky nic.
Rodinná fotografie? To vypadá na majitele. No, celkem jo. A nevypadá, jako že by byl úplně přátelský. Co pak je tady? Tady nějaká páka. Video. Jo. Furt to vypadá, kdyby tady někdo něco stěhoval, popřípadě dělal prostě kraval. OK, prdnem tam tu kazetu. Ať víme o co go. Did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was two fucking years ago. I don't do ADR. Tak tohle je docela hezký efekt, že tady můžete hrát jakoby přímo, jakoby přímo z té nahrávky. Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. No, nevím každopádně, o co tam úplně jde, tady v té nahrávce, ale myslím si, že bychom se jen tak neměli jako vtrhnout do nějakého baráku a natáčet si hola, hej, všechno je v pohodě. Ale jo, nebudu vám do toho kecat, kluci. Are we rolling? Right, let's go. Prej nic, co? Get out of the way. It's locked. No i takhle se dá otevřít, no. No jo, jo, pohodě. Tak nejdřív počkej, říkáš mi, že až po tobě a teď... Neurvalec. Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds? Ooh, is it haunted? Straší tu, jo. Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. Oh, pane velikán. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long did you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. Musí být čílený smrad, co si budem. Co se vaří? Já vždycky jsem miloval Lečo, kurva. Although, this make a great backdrop. Andre, what do you think? Ta lodnice byla stejná už v té době. Andre? To pak je. No jo. Mluví na mě vůbec. Clancy, you see where Andre went? Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? You stick with me. Držím, nikam nejdu. Takže já jsem Clancy, jo? Mám to tak chápat dobře, ty jména? Ztratil se nám ten kámoš. What the fuck was that? Did you hear that? Ne, jsem naprosto hluchej. Andre? Fuck is he? Andre, where are you, man? Jo, to by mě zajímalo taky. Dobrý dotaz. To jsme viděli. What the hell? Jo, ty taky najdeš tu páčku, co? Aha. You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Nechci ti do toho kecat, ale myslím, že na to už je pozdě. Tak jo, slečna první.
Ježíš, ale hni se. Dobrý, tak se hnu já. No to bude hrdinský záběr, teda jak lezeš ze žebříku, ty vole, to je na to, co je na tom hrdinský, jo, ty vole. Ale dobře, okej. Okay. Ještě to udělá radost. Tak pojď, hrdino. Nic. Jo? Mám toho našeho Šulina nejspíš. Oh yeah. No, to je krásný. Tak tohle je blbý. No tak to bylo. Jesus. Tak to bylo ke kazetě, no. Protože to, že já jsem Ethan a tam jsem byl Clancy? Nebo jak to mám chápat asi, jo. Ok, tuhle fotku jsme už viděli. No, tady už nic nevymyslíme. Jako je pravda, že možná v tom krbu vlastně díky té kazetě víme, že s tím můžu pohnout, že jo. Tak zatáhneme. Tak, tohle víme teda, fajn. Tam dole někdo skapal, popřípadě, nevím, jestli ten Clancy žije, ale jdeme dolů, no. Hrdinský záběr, jo. No prd, ale ty žebříky vážně nic nevydržej. No pojďi. Kurva žebra, prdeli. Damn it. No, horší to bejt nemůže snad už ani. Fajn, takže tady se to stalo, no. Ta krev tu zůstala, koukám, jak on se tady pomlátil o tu tyč. No. Okay. Pohoda, jahoda. Zase mám kurva zaplavat, no to snad ne. No, skvělý, zaplavím si v žumpě. Tak, zatím to vypadá jako všechno v pohodě. Tak. O, to, tady to nějak bublá, kurva. Tak ještě pár kroků a budu definitivně asi v háji, si myslím. Ty vole. Jop. To jsem zapomněl podotknout, že jumpscary jsou v téhle hře úplně jako pohodička. Tady jako se nemusíte bát, že byste mi něco přišli, protože to většinou jako bychom to měli všechno vidět a jsou kurva šťavnatý, takže... No stress. Tady nic. Tady to taky nevypadá, že by tu něco bylo užitečného. Injekční stříkačky v hajzlu. No tak to je fakt v hajzlu tohle. To tady vypadá. Nějaká dílna? Hele, tady jsou ty. Moment. Co pak je to? Ben. Mrtvej. Clancyl. Takže o Clancym nevíme, jestli je mrtvej. A o těch třech, no uvidíme, co vám to ještě přinese. Ok, vezmeme pákový kleště, ty se hodí nahoře na tu skříň. To je jasný, o tom žádná. A... Tady ještě něco bylo? Jde to odevřít? Mia? Moment. Čekajte, abych se možná ještě podíval sem, ale... Jako hned ty mi je otevřu, to je jasný. Krásný, nějaká místnost, nějaký sadomasohrádky. Nemám s tím problém, absolutně ne. Tak a tady už nic. Dobrý, tak jo, tak jdeme vysvobodit tu Miu. Kleště máme, takže v tom nevidím problém. Už jdu, kotě, není problém. Tak jo. Takže interakce, kleště. A otevřeme. Šumik. Mio, stávej. Mia, oh, thank God I found you. It's me, it's Ethan. Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, I wouldn't.
Did I? Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now! Tatínek, jo? Tatínek přichází, jo? Že by se jako přišel na mě podívat? Ani mě neuvítali, kurva? Ani mi nedali kafe, nic? Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? No, přesně. 3 roky, no. 3 krásné roky byl klid. No nic, to bylo jenom nějaký potrubí. What is this place? What they do to you? Not now. We need to get out of here first. No, teď jdeme, jdeme. I think it's this way. Myslíš? Když něco myslíš, tak to znamená hovno vědět. Jo, ale jestli tady budeme se takhle courat přes 2 místnosti a bude to trvat 3 hodiny, tak to se daleko nedostaneme. Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. We have to go this way. To je normální, prostě jsi tady byla, ožrala ses jako svině, kalba divoká, bolí tě hlava, teďka jsi to vyspávala, tu kocovinu, a víš hovno, že jsi mi něco poslala, je to úplně jednoduchý. Mia, are you sure you know where you're going? Family used to bring me food through here. I remember. Jo, ještě se nechala obsluhovat takhle, jo. Tak jo. There. It's there. Mhm. Tak otevři. To zaručeně zase nepůjde, že jo. This is it. I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone. To je prý zase, co řveš? We're gonna be a family. Now that you're here. Čkej, co to plácáš? There's another door here. I'm sure of it. Teď není čas si sedat a odpočívat. Jsi v pohodě. Mia. We gotta get out of here. Just stay here, all right? I'm gonna have a look around. Tak jo, očíhneme, o co jde. Mrkneme, teď nám teda Mia si dá chvilku pauzu. Asi jí zase rozbalila hlava. A mrkneme a zjistíme, co to je, panenka? No, huhuhu. Dobrý, nechám to tam, kde jsem to našel. Co pak je? Co pak je? Uá, tak to byl fofr. No počkej, počkej. A jo, už se mi předem otvírají dveře. To je v šuplíku, nic. Ne, nemůžu zavolat o pomoc třeba někomu. No, prej asi ne. No jo, aspoň jsem to zkusil, OK? Aspoň jsem to zkusil. Nic, tady dole není něco v šuplíku, ne, ne, ne. Není tu něco, něco pro mě. Další papa, mapa penzionu. Fajn, to se hodí. Jo, to se hodí, teď máme mapu. S tou mapou to bude o něco jednodušší, no, než tady bloudit. Přece jenom ten barák, to je panství, který je docela rozsáhlý, no. Fajn, tak já zkusím jít v koupelnu. Něco ve vaně, teď není jako ne, že by byl čas se mejt, jo, ale léky, super. Další léky, super. Tady už je hovno. No tady ťuká, kurva. Počkej, a tady taky nic není? Ne. Tak asi ne. Tudy má to prej nepůjde.
Jo, tahle hra má teda úplně libový zvuky. No, počkej, to je zase dolů, že jo, ale mě by zajímalo, jestli tady ještě něco nenajdu, něco, co by se mi hodilo, něco. Počkejte, protože tady byly furt nějaký rány, že jo, a jestli tady kurva jsem něco nenechal. Tady může být všude něco možně poházenýho. To jsou ty dveře, přes kterýma to prostě nepůjde. OK, tak já nevím, tak asi zpátky dolů, no. Já jdem dolů, no. Tak to je nepříjemný. Tam dole určitě něco bude. Jo, jo. Kurva mi, jo, ty jdeš za mnou po čtyřech, jo. To je lepší. To je... Krásná, krásná. Byla jsi přítulnější, do píči. Jo, asi ti houklo. No, tak to ti houklo tu plovaně. Ty vo... Co blbneš, kurva? Ty... to píči. Tak to... Nech mě bejt, ty vole. Kurva, to mi dává. Takový manželský hrátky, kurva. Ty píčo. Dej se nůž do prdele. No. To jo. I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Get out! Ještě jednou. Leave me alone. Ha. Dej si. Takhle to je dobrý. Takhle to je bomba. I deserve this. No, zase nerozmrzkný mozek. Mhm. Což si sakra zač, Mio? Je to tvoje žena, kurva? Co se divíš? Citrolo použijem léky, které jsme našli v té koupelně, fajn. Tak, jsme jak noví. Tady už jsem to vlastně prohledal v průběhu, že jo? Tady ani nemá smysl se nějak jakoby zdržovat, tak já se běhnu. Tady už by to mohlo jít, ne? Pěkný hovno. Tak čau. No, prdele, proč se zdržuješ? Kurva. Tady se mnou vybourá půlku baráku. Sekera? No počkej. Jdeš ty nožem, já sekerou. Já sekám ti. Já sekám tě tu a na kung pao, ty sračku jedna hnusná. Vrať mi mou ženu. Dej mi tu vole. Tu máš ty svině jedna. A kurva, to jsem asi přehnal. Kurva, já nechtěl. Papa. Ale jít neber to sportovně, ona si to zasloužila, chovala se jako píča, východ víme kde je a já myslím, že můžeme bez problémů jít domů. Je tady ještě něco? Jako co s ní, když se chová jak píča, že jo? Tak, kurva, jsem zvyklý, že citrolo je skršení a já jsem si dal ten lék zbytečně. No, to je jedno. Takže tady asi úplně nic. Teď najednou zvoní telefon. Jo, jo. You really shouldn't have come here. Who's this? You know, what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic. Go there. Now. Tady jsou furt nějaký dveře kolem mě se otevírají, zavírají, to je zajímavý. Počkej, ona tam asi už nebude, co? Jo. To je jasný. A tu sekeru si beru, tu tady nenechám, že jo? To bych musel být magor. Tak jo. To by bylo. Tady. Jsem byl, to je ta koupelna, tam je nezajímá. Aha. Tady šla zlato. Pojď sem. Mám jednu takovou dobrou věcičku tady, jako je dáreček. Co pak je to? Jo, to jsme viděli. No tady jsme vlastně byli. Tady chybí ta pojistka, že jo? Tu bohužel nemám, takže s tím toho moc nevymyslím, ale nic. Tady bychom ještě teďka zatím neměli bejt.
Já myslím, že je čas jít dál. Tady je to zamrdaný. Kuchyně nic, já to zkusím jít nahoru. Tak. Co pak je tohle? No, to nic. Tady je nic, nic, nic. Možná tady ještě bylo nějaký tlačítko? Jo. Schody. Nefunguje to. To je jasný, protože dole chybí ty pojistky, že jo. Takže to asi bude ono. Nicméně, dámy a pánové, tady to pro dnešek utnu. Já myslím, že jako začátek to bylo celkem slibný. A našli jsme naši manželku, která zároveň nás potom chtěla hned zase rozsekat do sraček, takže nevím, jestli nás úplně ráda viděla, ale bude to každopádně ještě sranda. Pokud se vám bude líbit Resident Evil 7 v mém podání, tak se nebojte, mi to napište do komentářů, popřípadě mě olajkovat řádně, nechat mi nějaký ten odběr, ať vám další video neuteče a doufám, že se uvidíme u dalšího partu. Zatím ahoj, dobrou noc a neposílejte se kurva do peřin.